požehnaný podzimní svátek, svátek Trubek. Dá se říci, že podzimní svátek, který dnes dodržujeme, je opravdu smysluplný a požehnaný svátek. Doufám, že všichni členové naší nebeské rodiny budou moci obdržet hojná požehnání Ducha Svatého od Otce a Matky, tím, že budou milostivě dodržovat tyto svátky od svátku Trubek až po poslední den svátku stánků. Dnes se podívejme zpět na původ svátku trubek. Před 3500 lety strávil Mojžíš 40 dní a 40 nocí s Bohem na hoře Sinai, aby obdržel první sadu desek obsahujících desatero přikázání. Během této doby se postil, nepil vodu ani nejedl chléb. Izraelité, kteří byli na úpatí hory, si mysleli, že Mojžíš musel zemřít, protože vystoupil nahoru, aniž by si vzal jídlo nebo vodu k pití. Výsledkem bylo, že si udělali modlu zlatého bíčka, uctívali ho a poskvrňovali se modlářstvím, zatímco kolem něj jedli, pili a tančili. Bůh byl jejich chováním velmi rozhněván. Jaké je první přikázání z desatera? Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. A druhé? Nevytvářej si modly. Toto jsou zákony, které Bůh přísně zakazuje porušovat. Když to vidíme, není to hluboce znepokojující, že k takové situaci došlo? Proto Bůh, poté co dal Mojžíšovi dvě kamenné desky, řekl, sestup dolů protože tvůj lid se dopustil ohavných hříchů. Když Mojžíš sestupoval z hory a nesl dvě kamenné desky, podíval se na všechny činy a chování lidí a byl naplněn hněvem. Pak hodil desky na úpatí hory a rozbil je na kusy. Poté, co Mojžíš sestoupil z hory, Bůh poukázal na všechny nepravosti, kterých se Izraelité dopustili. A asi tři tisíce z těch, kteří zhřešili, bylo toho dne tragicky zabito. Později lidé činili pokání za svou nevěru a upřímně žádali Boha o odpuštění. Když Bůh viděl jejich pokání, nařídil Mojžíšovi, aby vystoupil nahoru Sinaj v první den šestého měsíce, podle posvátného kalendáře, aby přijal desatero po druhé. Prvního dne šestého měsíce Mojžíš vystoupil na horu Sinaj a postil se dalších 40 dní. Později dostal dvě kamenné desky a sestoupil 40. dne, desátého dne sedmého měsíce. Bůh si vybral ten den jako den smíření, aby si připomněl, jak Izraelitům odpustil hříchy, které spáchali. Každý rok se tedy mělo deset dní troubit na trubky, aby se zajistilo, že nezapomenou na den smíření. Mělo to varovat Izraelity a signalizovat jim, že je čas činit pokání ze svých hříchů a připravit se na odpuštění svých hříchů v den smíření. Tento svátek se nazývá Svátek trubek. Je to první den sedmého měsíce podle posvátného kalendáře, což je dnes. Proto je dnes čas, abychom plně odčinili a činili pokání ze všech hříchů, které jsme spáchali v nebi a na této zemi, včetně hříchů, které jsme spáchali, aniž bychom věděli, že to byly hříchy. Takto se modlíme k Bohu, aby nám znovu otevřel cestu k přijetí Boží milosti a návratu do našeho věčného nebeského domova. Počínaje svátkem trubek po dobu deseti dnů, nabízíme modlitby jak brzy ráno, tak večer. Během této doby jsme schopni se zamyslet nad sebou a ještě jednou poděkovat za Boží milost, která nám byla udělena. Proto se dnes zamysleme nad významem svátku trubek. Starý zákon je plný proroctví, zatímco nový zákon je jejich naplněním. Vezmeme-li v úvahu všechny hříchy, které jsme spáchali, počínaje hříchem zrady Boha v nebi a vyhnáním na tuto zemi, i dosud jsme postrádali v projevu vděčnosti za spásu a milost, kterou nám Bůh udělil. Přesto jsme stále správně nenastavili směr našeho života víry. Někdy jsme nebyli schopni plně opustit světské touhy, i když jsme na cestě do nebe. To znamená, že jsme vedli životy, které nebyly plně oddány jedné nebo druhé cestě. Od tohoto svátku trubek až do dne smíření musíme činit pokání a usilovat o usmíření od Boha za to, že žijeme takový život. Jak je napsáno v knize Zjevení Janovo, kapitola 3, nebýt ani horký, ani studený, může být také považován za těžký hřích. Kdyby to nebylo považováno za hřích, proč by Bůh řekl, ale že jsi vlažný a ani studený, ani horký, co udělá? Vyplivnu tě ze svých úst? Navzdory tomu, že Bůh odpustil naše obrovské hříchy z nebe, naše víra nedokázala správně vyjádřit díky za jeho milost. Navíc jsme ještě plně neprovedli příkazy, které nám dal. Přestože je to pravda zjevená Bohem, neměli jsme v ní důvěru. Doufám, že během modlitebního týdne nás naše modlitby povedou k plnému pokání za to, že žijeme takový život. Proto bych dnes rád pečlivě zvážil všechny tyto problémy společně s vámi s kázáním na téma Podobenství o deseti družičkách a důvěra v pravdu. Když se podíváme na Matouše kapitola 25, můžeme najít Podobenství o deseti družičkách. Podívejme se do Matouše kapitola 25. Matouš kapitola 25, verš 1. Tehdy bude království nebeské, jako když deset družiček vzalo lampy a vyšlo naproti ženichovi. Pět z nich bylo pošetilých a pět rozumných. Pošetilé vzali lampy, ale nevzali si s sebou olej. Rozumné si vzali s lampami i olej v nádobkách. Co představuje olej? Představuje víru. Podívejme se na verš 5. Když ženich nepřicházel, na všechny přišla ospalost a usnuli. Uprostřed noci se rozlehl křik. Ženich je tu, jděte mu naproti. Všechny družičky procitly a dávali do pořádku své lampy. Tu řekli ty pošetilé rozumným, dejte nám trochu oleje, naše lampy dohasínají. Ale rozumné odpověděli, nemůžeme, nedostávalo by se nám ani vám. Jděte raději ke kupcům a kupte si. Ale zatímco šli kupovat, přišel ženich. A které byly připraveny, vešli s ním na svatbu. A dveře byly zavřeny. Potom přišli i ty ostatní družičky a prosili, pane, pane, otevři nám. Ale on odpověděl, amen, pravím vám, neznám vás. Bděte tedy, protože neznáte den ani hodinu. Pět pošetilých družiček učinilo nesprávný úsudek a pět moudrých družiček učinilo správný úsudek. Pět pošetilých družiček udělalo něco, co by v nich zanechalo věčnou lítost. Řekli si, nebude příliš pozdě se připravit, až když ženich přijde. Bylo však příliš pozdě. Naše víra musí být vždy připravena, nikdy nesmíme upadnout do stavu vyčerpání. V podobenství o deseti družičkách se říká, pět z nich bylo pošetilých a pět moudrých. Pět moudrých družiček vešlo se ženichem na svatební hostinu, ale pět pošetilých družiček nemohlo. Toto je proroctví, které předpovídá, co se stane v budoucnosti. Co si připravilo pět moudrých družiček se svými lampami? Připravili si olej. A co pošetilé družičky? Pošetilé vzali lampy, ale nevzali si s sebou olej. Bratři a sestry, pokud existuje lampa, nepotřebuje přirozeně olej, aby byla užitečná? Zatímco moudré družičky si připravili jak lampy, tak olej, pošetilé družičky si pouze připravili lampy a nepřipravili si potřebný olej. Bratři a sestry, co nás otec a matka naučili o významu lampy, kterou je třeba naplnit olejem? Neučili nás, že představuje pravdu, kterou vlastníme? A co olej? Učili nás, že představuje víru, která může osvítit temný svět. Proto na základě jejich učení můžeme pochopit, že moudré družičky měly neochvějnou víru v Boha a věřili v boží učení. A co pošetilé družičky? Ačkoliv byli v pravdě, postrádali potřebný olej, což je víra. Pokud si nejsme jisti pravdou, kterou učil Bůh a nemůžeme o ní s důvěrou svědčit před ostatními, můžeme říci, že věříme v Boha, který přišel na tuto zemi? Měli bychom s jistotou říci, protože je to pravda, kterou učí Bůh, je to skutečně pravda, která zachrání svět. Na celém světě je pouze jedna církev, která může zachránit svět. Co je to za církev? Církev Boží společnost světové misie. Bůh sám přišel na tuto zemi pro nebeské hříšníky, kteří byli předurčeni k věčné smrti. Neměli jsme jinou možnost, než jít do pekla, ale Bůh nám otevřel cestu života, cestu spásy a udělil nám veškerou svou milost, abychom mohli jít do nebeského království. Ze všech těchto výše uvedených důvodů bychom měli mít absolutní důvěru v tuto pravdu, stejně jako silné přesvědčení a hrdost v ní. Také musíme mít víru, abychom se mohli chlubit pravdou a dychtivěji sdílet s lidmi kolem nás. Musíme s jistotou před kýmkoliv říci, pokud nevěříte v naši nebeskou matku, nemůžete být spaseni. Pokud nevěříte v Krista An Sang Hong, nemůžete být spaseni. Není pod nebem jiného jména zjeveného lidem, jimž bychom mohli být spaseni. Musíme být v bodě naší víry, kde se nyní můžeme takto chlubit. Musíme si položit otázku, mám olej víry nebo ne. Zde se jasně rozlišuje mezi těmi, kteří mají olej a těmi, kteří mají pouze lampu. Proto nás Bůh učí o nezbytnosti kázání. Kázání tedy lze považovat za způsob, jak potvrdit, zda vlastníme olej víry. Učení, která kážeme, nejsou naše osobní myšlenky. Čí učení jsme zdědili? Pokud jsme přesvědčeni, že Kristus Ansang Hong je pravý Kristus, který přišel na tuto zemi k záchraně lidstva, co jiného bychom měli mít? Musíme mít přesvědčení v jeho učení a předávat toto přesvědčení ostatním. Přemýšlejte o tom, jaký byl stav víry Izraelitů v době Eliáše. V době, kdy se proti nim postavil Eliáš, který měl víru v Boha Jehovu, bylo 850 falešných proroků, kteří uctívali Bála a Ašéru. Avšak Izraelité, kteří sledovali, jak se to všechno děje před nimi, se nepřiklonili na žádnou stranu. Kolísali ve svém přesvědčení a ptali se sami sebe: Je to ta nebo ta strana? Zvažme, že i když byli Izraelité vybráni jako Boží vyvolený lid, jinými slovy, i když měli lampu, co jim stále chybělo, neměli vůbec žádný olej, to znamená víru v Boha. Proto nebyli schopni rozeznat rozdíl mezi pravdou a lží. Jejich zmatek pocházel ze skutečnosti, že ti, kdo uctívali Bála a Ašéru, se zdáli tak mocní. Královna Jezábel také uctívala Bála a Ašéru. Navíc počet jejich kněží byl obrovský. Když je viděli vykonávat oběti, zdálo se to být velmi působivé. Avšak na straně božího lidu byl počet poměrně malý a všechno se zdálo být pokorné, a ve všech směrech nedostatečné. Lidé váhali, i když tvrdili, že jsou ti, kteří věří v Boha Jehovu. Nakonec nečelil prorok Eliáš všem těm falešným prorokům? Vzývali jména svých bohů od rána až do doby večerní oběti v naději na odpověď, ale z nebe nepřišla žádná odpověď. Tehdy je Eliáš všechny porazil před očima těch, kteří se tam schromáždili. Prohlásil: Jak jste viděli, jejich bohové nejsou nic. Jejich bohové jsou pouhými umělými výtvory vytvořenými člověkem. Náš Bůh takový není. Eliáš nechal lidi, aby se k němu přiblížili a obětoval Bohu. Když opravil oltář a položil na něj zápalnou oběť, a pak se modlil k Bohu. Nenastala zázračná scéna, kdy se stoupil oheň z nebe a spálil oběť, a dokonce i vodu v příkopu? V té době, když lidé váhali, Eliáš křičel z frustrace. Zeptal se, jak dlouho budete kolísat mezi dvěma názory? Bylo to proto, že z duchovního hlediska jim došel olej. Ačkoliv byli v pozici božího vyvoleného lidu, neměli žádný olej. Neměli tedy správné rozlišování, aby identifikovali modly a ani neměli důvěru v Boha. Co nakonec lidé řekli poté, co Eliáš zvítězil v této konfrontaci a vyhladil všechny bálovy proroky? Řekli je, Hospodin je Bůh. Pokud si myslíme, mám v současné době olej víry nebo ne, odpověď na tuto otázku najdeme, když prokážeme svou víru v Boha. Toto je ukázka toho, jak sebevědomně odhalujeme pravdu o naší nebeské matce a svědčíme o ní mnoha dalším. Není to to, co znamená, že máme olej víry? Proto nám Bůh řekl, abychom měli odvahu žít v tomto světě. Podívejme se do knihy Jan kapitola 16. Podívejme se na Boží slovo v Janovi kapitola 16, verš 33. Jan kapitola 16, verš 33. To jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale vschopte se. Co nám řekl, abychom dělali? Bůh nám řekl, abychom se vschopili a byli odvážní. Pokud budeme následovat cestu, kterou šli otec a matka, nebudeme také schopni vlastnit víru, která je nezbytná k překonání světa? Říká se, že světlo pravdy by nemělo být skryto pod podlahou. Za starých časů, když lidé zapalovali olejové lampy, rozsvítil je někdo, jen aby je skryl pod podlahou? Nebylo světlo umístěno na samém vrcholu domu, aby mohlo osvítit celý vnitřek domu? Jinými slovy, světlo má sloužit roli odhalování. Jeho posláním není něco skrývat, ale spíše něco odhalit. Měli bychom odhalit, kdo jsou Bůh Otec a Bůh Matka, o naší církvi a také o pravdě. Protože kdo je ten, kdo nám dal všechna tato učení? Pokud jsou to učení Boží, pak neexistuje absolutně žádné jiné učení, které by mohlo zachránit svět. Na co se tedy od nynějška musíme připravit? Nyní jsme v okamžiku, kdy je nutné změřit, kolik oleje víry nám ještě zbývá. Neměli bychom být klidní s tím, že máme pouze lampu. To znamená, že jsme pouze navenek členem církve Boží. Místo toho bychom si měli být naprosto jisti všemi pravdami, které nám Bůh zjevil. Měli bychom považovat tento vzácný čas víry, ve kterém se nacházíme. Čas, kdy můžeme uctívat Boha Otce a Boha Matku za nejšťastnější čas ze všech a být plně odhodláni následovat tuto cestu až do konce. Proto se apoštolové a praodcové víry nevzdali, i když byli v situaci, kdy se kdokoliv jiný mohl vzdát. Skrze Bibli dobře víme, že upřímně pracovali pro Evangelium s nadějí změnit tuto zemi, město útočištné, na svět Boží a vedli svět k pokání tím, že odvážně kázali Evangelium v Samaří a dokonce až na konec země. Proskoumejme sami sebe, zda jdeme cestou víry. Díváme se k nebi. Nebo zda jdeme cestou víry a díváme se na život na této zemi. Doufám, že nikdo nikdy neopustí věčné nebeské království a cestu věčného života, kterou nás otec a matka vedou. Když se podíváme duchovně, časy, kdy jsme se nedívali k nebi, jsou také považovány za hřích. Co je to za hřích? Hřích nesprávné víry v Boha a hřích nepřesvědčení o božím učení. Skrze tento modlitební týden dne smíření pevně věřme v boží slovo. Já jsem přemohl svět, takže i vy byste měli dělat to též. Buďte odvážní. Bez ohledu na to, co se stane, vždy vám pomůžu. Doufám, že všichni členové nebeské rodiny budou mít absolutní důvěru v tato slova a budou se snažit odvážně svědčit o slávě otce a matky po celém světě. Podívejme se ještě na jeden verš v Izajášovi kapitola 41. Podívejme se na učení v Izajášovi kapitola 41, verš 10. Kapitola 41, verš 10. Neboj se vždyť, já jsem s tebou, nerozhlížej se úzkostlivě, já jsem tvůj Bůh. Dodám ti odvahu, pomocí ti budu. Budu tě podpírat pravicí své spravedlnosti. V knize Izajáše, kapitola 41, je psáno, že Bůh nám pomůže. Bratři a sestry, věříte tomuto slovu? Jste přesvědčeni? Pak není nic jiného, o čem musíme přemýšlet. Bůh sám nám pomáhá a posiluje nás tím, že nás učí. Nebojte se, neboť já jsem s vámi až do konce. Dal nám tento slib jako záruku. Zde je další způsob, jak to můžeme pochopit. Je to, jako by nám Bůh napsal dlužní úpis. Pojďme k verši 12. Budeš je hledat, ale nenajdeš ty, kdo na tebe dorážejí. Budou jak nic, naprostá nicota, ti, kdo proti tobě válčí. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, držím tě za pravici, pravím ti. Co říká? Neboj se, já jsem tvá pomoc. Bůh říká, protože jsem ten, kdo vám pomůže, kdo na světě může stát proti vám, kdo se může odvážit stát proti mně. Pomohu vám. Budu na vaší straně. Tímto způsobem nám Bůh vždy dává sílu. Podívejme se na verš 14. Neboj se, červíčku Jakobův, hrstko Izraelova lidu. Já jsem tvá pomoc, je výrok hospodinův. Tvůj vykupitel je svatý Izraele. Bez ohledu na to, v jaké situaci nebo pozici jsme, měli bychom být naplněni důvěrou, abychom se chlubili naším Bohem. Měli bychom se sebe sebejistě chlubit naší církví, stejně jako skutečností, že pravdu, která se v naší církvi učí, učil sám Bůh. Pomůže Bůh církvi, která dodržuje nedělní bohoslužbu? Pomůže Bůh církvi, která slaví Vánoce nebo církvi bez paschy? Může taková církev zachránit svět? Existují však tací, kteří brání pravdě boží lží, kterou vytvořili, a brání lidem v uznání pravdy skrze své vlastní vymyšlené zlé plány. Protože tuto pravdu může učit pouze Bůh, musíme stát pevně a být si jistí před kýmkoliv, bez ohledu na to, kdo to je. Pokud by naše minulé já bylo ve stejné pozici jako Izraelité, kteří váhali a byli nerozhodní během doby Eliáše, musíme být nyní rozhodnuti stát pevně pouze na boží straně. To je druh víry, kterou potřebujeme. Když se podíváme zpět na hříchy, které jsme spáchali bez víry během tohoto modlitebního týdne vedoucího ke Dni smíření, nabídněme mnoho modliteb, abychom mohli přijmout ještě větší a výbušnější sílu Ducha Svatého. Přemýšlejte prosím o tomto evangeliu z prorockého hlediska. Když Jozue vstoupil do země Kanán, nekřičeli všichni společně na hlas? Protože všichni následovali přesně tak, jak jim Bůh přikázal. Mohli být svědky úžasného díla, které následovalo. Neměli bychom jednat podle našich vlastních myšlenek, ale od této chvíle zcela následujte učení dané Bohem bez ohledu na to, před kým jsme, Bůh řekl, kdo mě vyzná před ostatními, vyznám i já před anděli. Kdo mě však zapře před lidmi, toho i já zapřu před svým otcem v nebi. Toto je přísná zpráva, kterou nám dal přímo Bůh. Také, jak absolutní je tato pravda. Jak absolutní je učení nové smlouvy dne odpočinku a paschy. Bůh nám vždy pomáhá a říká nám, abychom byli odvážní. Učíme jiná přikázání než boží přikázání. Pak bychom měli kázat lidem s absolutní důvěrou. Navíc, protože jsme světlo, měli bychom odhalit pravdu co nejvíce. Když tak učiníme, nemůže snad být temný svět přeměněn na svět světla? Prostřednictvím tohoto podzimního svátku, kež všichni obdržíme přetékající lásku, milost a požehnání od Boha spolu s ještě zralejší vírou. Modlím se, abychom se všichni stali pěti moudrými družičkami a udělali vše potřebné, abychom si předem plně připravili olej víry. Doufám, že jste obdrželi mnoho milosti. Rád bych dokončil dnešní kázání. Děkuji mnohokrát.